Mluvíš jak kret. Mluvím. Již před začátkem tohoto videa bych se vám chtěl omluvit za menší lagy, ale jak už určitě víte z našich minulých videí, tak naše videa nejsou o hře, ale hlavně o srandě. Takže si využijte video a zatím. Čus, dámy a pánové, já jsem Fefejta. Já jsem Lajstom. A dneska to bude opět video z Minecraftu. Z trochu takového kulatého Minecraftu, protože se bude jednat o Trackmany online. Jedu. A já jsem musel dát restart, abych tě dohnal. Vlastně ty zdal nitro, ty jsi parchant. Ne, nitro už tam je. No právě. Já jsem se vrátit, protože jsem měl 10 sekund. Jo, jsi dal 10 sekund jako startovač, jo? Ne, nedal, ale jako jsem byl tady a měl jsem 20 sekund už. Já se nebudu vracet jak trapák. Já vám to ukážu, když tak co tím myslím, že se nebudu vracet. A se zase nesekám. To se nedá dát. A poučení jenom pro naše diváky. Nejste zakázané ovoce. Je, počkej, co? Jak to tady mám dát? Co, jsi u té vývrtky? Ano. No tak to nemůžu dát ani já. A můžu ho psat? Nemůžu. To je takhle se můžeme vracet. Což je důležité vědět. Dobrý, dá se mi. Brzdi. To za vývrtku? Jo, dal jsem vývrtku a tam jsem zabrzdil. Ne, když jsem mohl dát Já jsem debil. Seš no. Děkuju. Není Jsem se na tebe vždycky myslel. Co, že jsem debil? Ano, jak jsi to poznal? Ne, já jsem dal omylem Ečko, ale dal jsem Ne, já jsem to nedobrzdil. A tento díl se bude muset pokořit tuto mapu. Ano. A už se někdo připojil k nám? Tak to nevadí. To bude trapas, až to dáme, ne? Přesně. A to ani nenatáčí. No právě. On mě předjel úplně tady na pána. Nebo jsi to byl ty? Ty máš pick-up? Já mám pick-up. Já mám ještě to auto předtím. A na mobilu, úplně na stejném účtu na mobilu, tak mám to. Tak mám ještě další auto a nevím, proč si mi to nepřeneslo na počítač, to je prostě. Ne, otáčí. Ne! Jaká byla pravděpodobnost, že trefím ten blbej slow? 283%, vzhledem k tomu, že většina lidí trefuje takovýhle sloupy. Ne, kecám 283,5. Počkej, já mám nitro, proč ho nepoužívám? Protože je toho držku tady. Tak trošku. Ne. Myslím si, že to ukončíme tady to video tím, že dokončíme tady tu mapu, hele. Ano, nebo jeden z nás dokončíte tu mapu. No právě. To jsem myslel, jako že jeden z nás dokončí. Právě. Protože ta mapa je strašně... Teď to dám úplně easy, koukej na to. Tak to bylo natěsno. Nitro? Aha, oni tam jsou pak ty obruče. Ne. To jsem nevěděl. Ne. Ne! Ečko zachrán. Ne, já jsem zafil Ečko. Nedáme jenom mapu? Počkej, ne! Ečko. Protože já to nedám, to mapu. Pojď. Počkej, kam tam mám letět? To je ten problém, hele. Seru na to, já jdu do hor. Cože? Jsem v horách. Co, já jsem na hory? Tak jdeme jenom mapu. The flashback.
Lol. Mě to vypnulo. My nemáme Ečko aktivovaný. To je dobře, ne? OK, tak to je dobře. Já si to zkusím nejdřív projet bez nitra. Co je tady? Mi vypnul motor. Jo, to mě taky předtím. A pak když jsem to dal restart, tak to bylo dobrý, ježišmarja. Tady ty zatáčky to mě nedělejte. Je. Počkej, ty jsi to přežil? Jo. Sakra. Ani zlomeniny? I zlomeniny. Je. Kam jsi to letěl? Do cíle. Mě to zase vypnul motor. No dej, to tam je schválně. A já nevím, jak se zapíná. Nezapíná. To prostě vypne motor a neřeší to. No to jo, ale... Mě to vyplo motor a nic. Musíš projet checkpointem, Jo. aby se ti zase zapnul. It's good idea for my better game. Tak nic. Počkej, kudy tady? Jo, dobrý, nevyflákat se. Ty jsi to dojel? Už dávno. Aha, Nube. no počkej. Já tě mám takovýho nooba. Nevím proč, teď jsem ti rozuměl, dám tě takovýho holuba. Easy. Já jsem ještě neskončil. Já jsem to prvé začal. Proč brzdím, když mám vypnutý motor? Pojď, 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 pojď! Jo! 59. Pohoda. Zatáčka řežu tady, ježišmarja. Tady to uříznu a ježíši Mario. To bych si mohl stáhnout Surgeon Simulator. Abych zjistil, jaký beze mě byl mechanik. Špatnej. Nevím, jelikož v autech nevím skoro nic. Jenom to, že jezdí. Možná bych našel i motor. A kola. A podvozek. A volant. No, tak já se budu mechanik. Vím toho tolik po autech. Tak nadaného člověka na auta jsem v životě neviděl. A to jsem už jich viděl dost. Tak dáme jenom mapu, máš pojď. češtinář, který si při hodině přírodopisu uříznul kus kola, Tak a máme tady třetí závod. který ani jeden z nás se nedokončí, protože je Ne. ultra zajímavý. Mhm. Tak jsem to přelít. Já taky. Tak to Já už jsem to nedo- podlít, takhle, já jsem to podlít. Zase! No, dolů! To chce víc nitra. To chce nitro. A proto nechám prostě vypnuto vracení času. Protože ho nepotřebujeme. Dolů, dolů! Hodnej, hodnej, Dolů! hodnej. Vá, budu rád, teď když jsi to- dostal dolů. Brzdy. A konec. Ba jo. Díky. Dobrý. Nemusíte tleskat. V pohodě. Dobrý.
Ježišmarja. To chce víc nitra. O! Jo! O kolik? Já se nemůžu podívat. Po 6 sekund. Co? Je pravda, že já jsem se tam jako celkem častokrát vysekal, takže... Já jsem se vysekal až na konce, to přímo do cíle. To si děláš... Jsem tam letěl po střeše. A nedělám si Škoda, že to máme na záznamu, ty. To jsem tak Zase kopr 11, ty vole. Kopr 11. No, já trefím jedinej slov, tady ten vepředu. O 2 sekundy pomalej, musím se zrychlit. Koukni se, jak to dělá mistr. OK, jezdíš to zleva, na tom něco bude. Jsi nějaký Copperfield. No, za 16,4. Ještě lepší. Jo! What? Cože? Já jsem ti to neměl říkat. Účel světí prostředky. Hlavně ty prací. Ne! Já to bude nejvíc rage hra tady na tom kanále. Řekl bych, že asi ne. Kámen! Vyhazovat jako na... Co? No počkej, zajíci. 14,5. Pojď, ještě rychlejc. 14. To prostě... Viděl jsem chlápka s jednou rukou. A jmenoval se Larry. Již nevím, co to má společného s tím, ale. 2 policajti jsou na stanici a jeden si přinese termosku. Ten druhý se ho ptá, co to máš? Termosku. Ano, co to je? Do toho, když dáš něco studenýho, tak to zůstane studený. A když něco teplýho, tak to zůstane teplý. Aha, a co to máš? No, kafe a 2 nanouky. Víš, jaký zvíře má na zádech čuráka? Ne. Policejníků. Tak na tomu poslední pokus a já myslím, že je na čas to ukončit video. Ne. Nebo počkej, možná jo. Možná jo. Tak jo, no. Dobře. Hej! Dobře, no, poslední fokus. Tak my doufáme, že se vám tady to video Ne, líbilo. ještě ne. A zase u nějakého dalšího videa. Čus. Tam tlačíš? Jo. Tak zdar.